Hele, ve strašný zkratce, my jsme toho včera udělali poměrně hodně. A nás jako čekají finále. Sebastian chce uzdravit svoji sestru. A evidentně to dopadne jako nějak hrozně špatně. Potom druhá věc tak je to, že my jsme už teďko zjistili, co se vlastně celý stalo v rámci té kauzy, kdy ta Izidora, která chtěla vyléčit lidi tou ancient magií, tak se vlastně zbláznila. A ona sama za sebe vnímá jako zachránce, ale ostatní vnímá jako hrozbu, takový Thanos. A potom je tam ještě ta questová linka s tou Natálí, s tou černoškou. A tam to nějak teďko aktuálně stojí. Jo, a popiš si naše vejce. To dračí vejce, ano. Toto je to hlavní, ano. Yes. Tak dámy a pána, vítám vás u dalšího streamu. Z této transformní hry Hogwarts Legacy, ano. Je to tak. Pojďme. Vojtěch má lepší cosplay než ty, protože má vlasy. Jasně, kámo. Určitě, ty vole. Určitě. Tak jdem. Už se dělá třetí trial? Jo, triály už máme všechny. Triály máme hotový všechny. Teďko to jisto chápu správně, tak tam doslova, teďko nám doslova chybějí tři konce jakoby těch dějových linek. A já se dneska konečně podívám na závěr. Ne hlavního příběhu, ale něčeho prostě. Pojďme si užívat. Už máš Avadu? Nemám. Ale mám Fénixe. Chcete ho vidět? Chcete vidět mýho ptáka, chat? Chcete vidět mýho ohromného ptáka? Chcete vidět mýho ptáka, chat? Ahoj, pár, chcete mýho ptáka? Ty ukážu svýho ptáka, ty vole. Let's go, kámo, ano. Ukaž ptáka, čeky, ano. Hele. Či kde je můj pták? Tamhle je můj pták, pojď zpátky. Pojď. No, tady je frajer. To je frajer, hele, podívejte. Krásný červený kus, vole. Žádnej průměrný sráč. Revelio. Jo, já se ještě musím dát. Ještě bych ho třeba mohl nakrmit, že jo? Ano. Proč si nemůžu interagovat s tím ptákem? Jo, on jí, aha, už to vidím. Nechce tě, chápu, no. Tak. Je krásný, ano. Tak, já půjdu teďka asi čeče pustit nějaký niflary. A vyrazíme. Vouzisko, já jsem nikdy Kingdom Come nehrál. Nedohrál. Já jsem hrál akorát první dvě hodiny ve Skalici a to je všechno. Kde mám niflary? Tady jsou? Ne, oni jsou v té bažině, že jo, myslím dokonce. Ty vole nifleři. Jestli vůbec nejsem jistý normálně. Kolik je tady těch místností celkem? Jedna, dva, tři, tam je čtvrtá, že jo? Jo. Tam dole. Revelio. Pozdravujte Pája, taky pozdravujte. Tardéze, díky za toho suba ještě jednou mnohokrát. Hele, během tohoto týdne bychom měli z Hogwarts Legacy skončit. Tak.
Ale ještě jakoby, ještě jako uvidíme, no. Je to takový docela nahnutý. A to dá hlavně, jakoby, já vím, že jsem v tomhle tom divný, ta hra mě extrémně baví. A to se mě moc jako nestává u takovýchhle her, takže... Jakoby aktuálně, aktuálně řekněme, že nepotřebuješ, nebo spíš nechceš zbytečně jakoby urychovat gameplay takovýchhle her. Protože je pravda, že teďko, že hodně dlouhou dobu tato hra asi úplně jako neskončí. A já když jsem viděl, jak třeba vypadají moji sabové, který na tohle mají třeba 50 hodin za víkend, tak to si v tom se dá chápat. Že, jakoby naprosto seriózně velmi zvažuju druhý půlkot hrou na PC. Jakože fakt seriózně nad tím se myšlím, jo. Tam jediný, co mě od toho odrazuje, tak je to, že ten příběh prostě není tak dobrý, jak bych asi od toho prostě chtěl. Tam je tady člověče... Jo, tady je ten Niflar. No. Paní Česnečková. Já mám paní Česnečková, bych měl nová vlastní DLC, ty vole. Tak. Já si to líbí Mirce, ale nevím. Mirka hraje Hogwarts Legacy na Storymo a užívá si příběh. Jo, já jsem si chtěl vzít tady ty poťáky, že jo? Mám to. No. Kdo se ty skákací poťáky, že jo? To je taky strašně absurdní věc tohleto. To je vlastně obtížnost, tohleto je, co, story mod? Story mod je prostě příběh, že tě akorát zajímá ten, no. Zajímá příběh, no. Mirka je Holakis, ne, to rozhodně ne. Mirka je daleko hezčí než Holakis. Botanická, scientific, já potřebuju někde stanice na poťáky. Poťáky. Tohle je ta velká? Ta T-shape, jo. Já to zkusím narvat semka někam na kraj. Ježišmarja, pojď. Jaký dám, že seš ukupajt, vole. Dokážu jaké narvat vedle sebe? Jo. Výborně. Tak. Já to když nechci čekat na to, aby jsme udělali ty poťáky. Já vlastně půjdu ty vole udělat max poťáků, co potřebuju teďko. A jdeme trošku prorašovat tyhle všechno. Máš hezkou a chytrou ženu, samozřejmě. Jo, a kytus. To říkáš na stream platformu Kika, podcházejí velký streameři z Ameriky. Hele, Kik je prostě úplně zbytečná platforma. Tam je realita taková, že prostě tam bude streamovat pár velikých lidí, než zjistí, že to není zajímavý a že to není o penězí. A to je všechno. Jako to už tady prostě kámo bylo stokrát a je to prostě pořád to samý. Jedna jediná platforma, která má šanci s tím něco udělat, tak je... YouTube. Akorát prostě všichni víme, že gaming na YouTube je trošku... divnej, no. Jo, já mám odstávat z hru, co? Tak. Lepší? Raz, dva, tři, halo. No, tak to bude v pohodě. Po některé žhou ty poťáky, tak to takový pitomý, no. Tak, ano. A jdeme. Tak jo. Takže přátelé, jdeme na to. Let's go. Pojďme se podívat na to, kam teďko se vrhneme. My jsme včera procházeli poměrně hodně sidequestů a máme Alohomor na levelu 2. Takže dáme teďko část hlavního příběhu? Se podívám. Friend in need. Ok, dobře. Dáme teďko tuhle tu lojalitu a pak uvidíme. Podle situace.
Jo, ono to je vážně až tady. Ty krávo. Nice. Tohle výborné je quest, to mě zajímá, no. Merka má taky župan, ne, Merka má Ravenclaw župan, no. Merka dokonce byla i v tom Harry Potteráckým muzeu, který je v Londýně. Ty, to je docela nebezpečný teda. Já se musím vytáhnout Crucio, Flipendo a tady budu mít ještě něco. Confringo, jo, ok. Tak. Tamhle jeden, jo. Levioso, Descendo, Bombarda, Defendo, Protego, ti cravo! Oh. Tak, to bylo docela close, teda. Levioso, Descendo. Dobře. Tady je nějaký hrozně velký prostor volný, ty jo. Descendo, Levioso, Bombarda, Defendo. Jasně, tohle byl rush. Do zážitku na stěnu, tak prosím tě, kámo. Tak. Tak a vážně zatím jediný problém, který s tím kombatem mám, tak je prostě v tom, že ty Dark Spells jsou prostě moc silný, no. Tak. Zelikosti vystavila jsem spokojený. Ale my jsme kámo ještě neprošli celou mapu. Jakoby ta hra je tak ohromná, my jsme ještě neprošli celou mapu. Kam vlastně můžeš? To si děláš, píču. Ach jo. Je jich tam hodně. Možná je řeče obejdu, to bude to asi jednodušší. Ale teda podle mě ten open world je tak akorát velký, aby podle mě nebyl moc velký. A je podle mě tak akorát velký, aby byl zajímavý. Já jsem to říkal několikrát, ale prostě přijde mi, že třeba Zaklínač 3 už je prostě moc velký na to, jako jaká hra to je. A tady je to tak akorát, no. No a pak třeba Valhalla už je prostě zase moc velká. Si děláš prdel. Descendo. Čau, Maťo, čes. Děkuji. Jak se máte, čete? Možná to je dobrá otázka, kdo už máte dohráno, se zeptám, ty vole. Já možná za ním vylezu. On. Mě vždycky fascinovala lidi, co mají snahu spojovat Zaklínače a Harryho Pottera. Počkej, ale ona, ta hra opravdu je Zaklínač. Akorát malej prostě. Takže tato hra je herně úplně nejvíc Zaklínače trojice. Proč to je kurva těch goblinů tak strašně moc všude, ty jo? Jasně. Já jsem to hranka povídá, ani nekoupil jsem to. Já taky se stavu. Přesně, já nebudu podporovat Rowlingovou, jdu se podívat na záznam na YouTube, ano. Toto jsem taky párkrát slyšel. Tak, kde je to Crucio?
vlastně moment. Ha, to je všechno? Protego, Rependo. Levioso, Bombarda, Defendo. Také vážně by ty trolové vlastně mohly mít třeba tyhle jakoby méně životů, jo? Nice. Já hrozně vadí to Borut UI. To mi tam přijde, že je třeba úplně v pohodě. A hlavně podle mě hodně ho zase na modu, jo, takže... Nice. Výborný gameplay checky. Let's go. Já bych radši osobně poznal Mirku, tak to máte smůlu. Mirka na stream nechodí a má k tomu svoje důvody. A co já možná třeba jednoho dne jsemka vezmu. Tak. No sign of Lodgok out here. Must be inside already. Takže teďko Lodgok by nás měl pustit do této miny. OK, tak let's go. Proč dává skrucet na trola, nejlepší Imperio. Imperio je lepší, ale to trapný. Jakoby Imperio 1v1 je fakt trapárna. Mě to nebaví potom používat, protože pak ten kombat je úplně o ničem. Look at the size of this mine. Lord Gok, where are you? Víče, co to je za lokace tohle? Something seems wrong. This place is teeming with Ranrock's loyalists. I have to keep my wits about me. Hmm. Patricus Totalus. Tch, vážně? Krásný. Merka existuje, jo, Merka existuje. Dokonce bych řekl, že každé velmi existuje. To get me deeper into the mine. Just like Gringotts. Oh, but I'm in the driver's seat this time. Let's go. Something seems wrong. How deep will this take? Renrock's gonna be pleased with our progress. Who was on that car? Ty, jaká máte lokace, jsou fakt magický. That has to be the end up ahead. Tak, a tohle je ta druhá část tý miny. Tak, je tu někde? Jinak ano, ty trolové jsou celkem otravní, protože jich je hodně. Nicméně člověče, když to porovnal, God of War má taky podobný problém v tomhletom. Když se některé ty mobky extrémně jako opakujou. Chtěl bych tam vedle těch trolů ještě nějakou jednu mobku, která by byla podobně jakoby těžká a měla je úplně jiný moveset. Třeba člověče, možná jednoho dne ji potkám. Revelio. Můžu to odsud vytáhnout? Akio. Já jsem moc daleko, že jo, tamhle. A já roborujte. Tak. Teď co tam možná mám vrátit zpátky? Je tu nějaká cesta? Tady tudy? Ty vole, počkat. Rebellion. Jak jde cvičení? Hrozně blbě. Ale tak jako to je prostě klasika, no. Jako ještě pořádně bolej nohy. Už 4 dny v kuse mě bolej nohy. Počkej, tak mi vážně sere. Rebellion. Ty jaká mě tady prostě chybí nějaká kritická informace. Vpravo jsou schody? Jo, tady jsou schody, aha. To se nepodíval. Easy. Tak. Akio. Tak, to bychom možná mohli projít. Rebellion. A zbytek.
Dušan má nový song, kámo, Dušan má zase song. Zítra se na ně možná podívám. Ať si konečně dám dokupy talenty, ty vole. Nebo já to udělám teď hned? Já to udělám teď hned. Já jsem člověče prostě úplně zapomněl, si normálně dá dokupy talenty. Protože já musím mít, kámo, ty vole, třeba 50 talentových bodů. Teďko jako reálně. Kam to vede? Co podíváme. Kolik je omezený počet poťáků? Hele, jako prostě přijdeme, že to je pořád taková, akorát řešíme jakoby zbytečný chyby. Souhlasím s tím, že 25 poťáků je hodně. Myslím, že jich mohlo být třeba 15, jako. Rebellion. Ok, a tady je prostě teda level 3 to, jo. Tak. Tak já mám level 3 a Lohomoru asi nikdy v životě mít nebudu. Jinak přátelé, opět opakuji, děkuji všem za extrémní zájem o merch. A my jsme se rozhodli to protáhnout objednávky do neděle, protože spousta z vás máte výplatu až zítra, pozítří. Takže pokud chcete podpořit tento stream, tak můžete si koupit merch až do neděle. Děkuji. Děkuji. Tak dole je nějaký troll, já se ještě podívám sem. Pořádně to tady projdem, ano. Máte kámo hezkou kuchyňku. Talenty, no já vím, ale teď to neudělám. Nevím, jestli na nějaké bose stačilo 15 poťáků, kámo, dostal jsem nejtěžší bose v této týře zabil bez poťáků, protože jsem prostě neměl. Takže jakoby dá se všechno. Akorát by to bylo trochu těžší, no. Takže by to jak kámo byly akorát. Počkat, tohle to je normálně jakoby poklop? To si děláš prdel, aha. Lol. Dá pak dolů. Mazec. Já jsem včera zabíjel finál bose bez poťáku po 3 hodinách. O, takže finální boss je těžký, tak to se vážně těším. To je skvělý. Tak, tady je koukám nějaký pás a teď jsem zpátky, jako tam normálně výtahem dolů, jo, výborně. Quest na Avodu ti dá Omnis přes Sovu a ne Sebastian. No, tak to mě kámo zajímá, kde by to třeba jako chce dát, no, protože... Au. A ty vole. To je dosti kámo největší problém, jsou ty vole tyhle strašný skvadry mobek, no. Jo. Výborně. Jasně, asasín. Ty vole, pojďme. Tak, ano.
Ne! Do prda, ty debilní mikiry neblokovatelný útoky. To je věc. A dost. Tě, holy shit. Jedna, dva, tři. Flipendo. Crucio. Tak, takhle to teda zase klasický troll. Nezničitelný troll. Tak, zatím ještě taky tak se má to dneska. Jo, špatně. Chyba. Aha. Zdrav na blbě. OK. Jedna, dva, tři. To je digitálně, je no. Trošku, snaží se. Nádhera. Nice. Jak se máš ty? Já jsem kámo reálně dneska naspal třeba hodinu a půl, protože jsem prostě nemohl spát, ty. Tak nechápu, kde se tohle ty stavy jakoby berou prostě, dosáhá si prostě lehneš do postele v 11 večer a prostě usneš v půl 6 ráno. To se normálně jako nestává a vstane mě to. Počkat. Stáří, no to je právě spíš naopak, kdybych byl starý, tak spíš usneš hned, vole. Tak nic, nic. Drogy? Zkoušel jsem, taky nefunguje. Počkej, ta bedna je otevřená, nebo není? Teďko. Už asi jakoby je, že jo? Akorát se to netváří, tak. Jo. Tak a teďko teda koukám asi... zpátky? Tam je nějaký mechanismus a bedny. Počkej, takže tady byl kámo akorát jakoby ohromný boss fight a to je všechno, co tady dopadlo za quest tohleto. Rebellion. What the fuck? Ok, takže zpátky, no. I ten bonusový shop quest nejlepší quest je, no. Jakoby, hele, ten bonusový quest je tak strašně dobrý, že to opravdu vypadá jak quest Zaklínače trojky. Tak strašně dobrý to je. A... stává se. Jsem kámo jako nějaký moc rychle skočil teďko. Vážně? Já to kámo nechci zabíjet znova, ty vole. Já už ty bedny ale mám, že jo, teďko. Jo, takže prostě můžu normálně jít dál. To je takové z PSK, je no, je. Jakože opravdu vypadá to kámo jako quest, který by tím stýle Gauntro Odin. Já prostě fakt mám pocit, jak kdyby prostě doslova vývojáři týhletý hry si řekli, vidíte, jak to dělá Zaklínač, tak to prostě uděláme takhle. A občas to je funguje, můžeš jít dolů? Konečně. Nádhra. Levioso, descendo, bombarda. Ty vole, really?
kolik už to kurva je? Ty bláho. Stupefy, krásný. Národná práce. Je lepší to hrát na klávesnici nebo na PC. Já bych to kámo určitě hrál na ovladači tohle. Jako ta hra na to prostě je stavěná. A funguje úplně skvěle. Cloud už je Mr. Magič, tak to je kámo zmizel, že? Where does this one lead? Off the beaten path, I suspect. Klikáš radnou spely? Ne, tady se, kamo, ta hra se nedá hrát s radnou klikáním. These devices run on steam power. Já mám 3 sety spelů, který swapuju. A používáš to podle toho, proti komu jdeš, proti jakým obce, každá má různý weakpointy. A tak dále. Toto se nedá hrát jako, nevím, jako rush hra. Tak jde. Nádherný. Jaký ty jste hrál na klávesnici? Okay. I can end this right now. I have to destroy the drill and stop Ranrock's loyalists. No to jsem dal zvědavej, ty vole. Go and patrol. I ain't got nothing better to do. A ten troll nás neuvidí, jo. Patricus Totalus. What was that? To prdele. Ty vole. Ten asasín za mnou. Kde je tady, jo? Incendio, places. 1, 2 3, jo, nic. Dobře. Pak Petře se zvládne. Oh shit. Je to, že tady ten Ranger pořád ještě žije, ty vole. Tady máš Acio a odkázíme, jo. Teď. Nádhera! Pojď Petředem. Flipendo. G. Kde on lukneš Avadu? Čete, ještě se mi na to jednou někdo zeptá. Tak normálně vypínám stream, ty vole. Prostě to je celý víkend, už má Petr prokletí Avada Kedavra, ne, ale mám telefon na tvojí mámu, kámo. Prostě fakt ty vole. Tak, vrtačka minus. Nemám mámu XD, tak sestru. That is unfortunate. No matter, we will build another. I found this one lurking outside. Tak. Lord Gok. The plastic. Come to make amends, little brother. I came to stop this. What is this you've brought me? Thank you.
where it was. Charadosin. Are you all right? I'll never understand you, Lord Gok. So, Gollum. On that weakness, I'll consider you an equal. She, like all wizard kind, sought only to use you. You're wrong, Ragnar. The young ones are especially deceitful. They are taught to hide their disgust for us as they exploit us. Astonishing that our ancestors ever trusted each other. Vážne. All this time, looking everywhere for the final repository, searching in vain for Bragbor's last journal. Wasted my time chasing a child. And my little brother knew where it was all along. But now, I don't need you. I don't need any of you. I was bringing it to you. You are a traitor to our kind! No! Tak já mám nějaký rozbitý ten zvuk v pozadí, koukám. F. Ha! Počkej. Tak jsme to vlastně moc nezjistili, kámo. Dead by his brother's hand. No wonder he tried so hard to reason with him. Revelio. Už je, kámo, zase rozbijete ten zvuk, jo. No já velezu z toho na žnové. Jen se to vezmu bednu a jdu. Yes. To je zajímavé, takže teda my jsme teďka přišli od dalšího spojence a teda opět ty Rangok tak má zase navrch teďka. Akrát má doslova teda o jednou vrtačku míň, ale teďka už ví, kde je ten repozitář. I'll send word to Fig to meet me in the map chamber. He and the keepers need to know Ranrok has that journal and knows where the final repository is. Yes. No. Tak talenty, jo. Já mám 6 talentových bodů, aha. Do prdele, to jsem jako nějak koukám trochu zapomněl, ty jo, nevadí. Počkej, Flipendo proklíná enemáky, to se děláte prdel. Aha, takže to je pro troly, ty vole, tak to je třeba strašně OP. Co to ještě já mám za spely, ty jo? Transformace transformuje do explozivních objektů. Lepší Glacios, lepší Descendo. Lepší bombarda, aha, to jsem taky třeba mohla mít jako před 10 levelama tohle, lepší Defendo, ty krávo, aha. Nevadí, nevadí, v pohodě. Tak, ano. Jo, to je... Zabíjení prokletí nemáku tak léčí a tohle je další prokletí. Skvělý. Skvělý, v pohodě, krásný to jo. Krásně ideální. Tak jdeme tady projít nějaký objektivy a podíváme se a půjdeme zpátky do map chamberu, no. Tak co pak je tady po okolí takového zajímavého, schválně. Jo, tady koukám hotspot, jasně. Co tam proletíme zatím. Revelio. Včera vyšel patch, performance patch, vážně? Aha, hey. Já jsem, jo, člověče, máte, včera vešel asi patch na PC, ne? Protože já jsem na PSku ještě žádný patch neměl. To jsou vlastně nějaký lojalisti? Ne, to jsou Inferiusy dokonce, aha. Oni mi fakt nevidějí? Je to skvělé. Já mám člověče pocit, že to je prostě zase jakoby lidi chtějí strašně hejtovat. Já obecně mám fakt pocit, že ta hra je optimalizovaná fakt strašně dobře.
jakoby na to, na jakých grafikách to lidi občas hrají, tak se říkáš, ty vole, že nechápu, že jim to třeba vůbec jakoby funguje, jo. Tak to je druhý drop. Jo, a tady se koukám nějaký to docela zajímavý mechanismy. A ono to je jakoby vevnitř, jo. Dobře. Bombarda. Jasně, už to vidím. Tohle je na... Akio. Ne, Akio ne. Jak se to kurně jmenuje? Depulso. Akio. Ne, Depulso, Petře. Depulso. Arresto momentum. Arresto momentum, skvělý. Tak, další. A ještě jeden. Revelio. Počkej, ono to funguje na 30 FPS na Steam Decku? Ty kámo, tak ty lidi třeba vůbec nevědí, jako na co se stěžují normálně. Na Steam Decku to jede líp než na PS4. Chce vůbec, kámo, jakoby... Vůbec se ale tím pádem není o čem mluvit, no. To je třeba úplně skvělý, no. Tak a to jako bude asi fungovat reparo, že jo? Reparo. Jo, já to ale kámo opravit nechtěla, vole. Já jsem se chtěl dostat nejdřív dovnitř. Já jsem idiot. Aha. A může to zničit? Confringo. A, výborně. Easy. If only Professor Fig could have seen that. To je nějaký silný reparo, to je zmiozelský reparo. To je lepší. Přesně tak. Ježiš, kámo, ta hra je prostě pořád krásná. Tohle je, kámo, scenérie, ty vole. Ha, holy shit. Hele, žáby? Vidím žáby? Jo, tak tady to pochytáme nějaký žáby, kdyby mi náhodou chyběl nějaký peníze. Víš, já se někoho o tom pochybuju, jo, ale... Arresto momentum. No need to be difficult. I mean no harm. Nada. Settle yourself. Musíš pak nějaký main quest na Unforgivable Curse a de facto ty prokletí se ti odemknou tím, jak děláš hlavní příběh a ty side questy k tomu. Rebellio. Dostáváš je do side questu? Ale prostě nemůžeš se k ním dostat moc brzo. Arresto momentum. Takhle. Tam byl pořbený brumbal. Ne, to jsem akorát, teď jsem akorát přečetl z chatu, jako možná je to zase nějaký hrozný fake tohle, ale... Rebellion. Dobrý, tak, je tady něco v okolí, abych tady pak nemusel zase takhle jako by lítat, jo, tady je trial. Já už ho vidím. Tady je. Nádhera. Jo, jako ono to je totiž od Bradavec, ono totiž ten ostrov od těch Bradavec je vážně daleko, jo. Takže to klidně prostě tak může být, no. I know a Merlin trial when I see one. Rebellio. Tak o čem pak je tato ten trial schválně? Tady je teda kouká mechanismus plus jakoby kámen. Incendio. Jo, rozumím. Bombarda. Aha, tak tam letím. Jo, takže to otočím nejdřív. Arresto momentum. Ne, to je mi giftnou suba. Jo, to bychom asi zvládli. Giftněte do Tomíkovi suba, moderátoři. Ježiš, já to musím přitáhnout. Aha. Počkat. Může ta koule cesta být náročná zase. Bombarda. Pojď. Depulso.
Ty vole, já a koule, fakt. Dobrý. Rebellion. Tak, koule je venku a teď mě zajímá, kam sní, ty vole. Jo, tam je platforma, už to vidím. Takže to je Aresta a Depulze. Výborně. Hodnej kluk, chámo. Tak, výborně. Mother herself would be proud. To třeba Leviosa, tohle to je zajímavější. Co to je za sračku? Já se člověče občas říkám, jestli lidi fakt trolej, ale třeba fakt mi nevnímají, co se děje, protože jak by si kámo dokázal nevnímat to, že vychází takovýhle titul prostě, jo. Pokud jsi třeba dva týdny nebyl na internetu, tak bych to možná pochopil, ale i tak jako jo, prostě. Aha. Tak. You can't imagine how inconvenient travel was before I invented blue powder. Nic tak, já mám ní. Klasicky tady za ním. Tam jsou akorát nějaký balóny. Tak a tady je nějaká další vesnice, děláte si ze mě prdel? Já jsem tady čočal musel bejt někdy před tím. I should investigate. To rozhodně no. A Petře, slide dolů. Jak unavailable? Krásný. Hlavní díl se už dohrál, ne kámo? Ještě rozhodně jsme, ještě bych řekl, že jsme podle mě jakoby fakt daleko aktuálně. Ale opět uvidíme jako no. Ty vole, a dost? To si děláš prdel. Kámo, já prostě vždycky udělám nějakou takovouhle strašnou chybu a pak najednou prostě snou IKáčko, ty jo. Jako tyhle ty mobky fakt reálně jsou největší pain, protože prostě oni dávají extrémní damage, ale jakože opravdu extrémní, no. A je to vždycky. Já bych prodal levou kvůli za to, aby to bylo MMO. Já člověče pořád nechápu, proč lidi prostě nutně potřebuji z toho do toho dělat MMO. Je třeba... Nějak jsem jako nevěděl, že by třeba lidi nutně potřebovali dělat třeba z Valhaly MMO. Rebellion. Chápu, že prostě jako proč prostě no. Tady, jo, výborně. Dostal jsem nějakýho toy dráčka, jo, skvělý. A tam je ta, koukám, chybí nějaký quest tady na místě, jo. Kdybych náhodou myslel nějaký moon, tak mi bys vám řekněte, jo. Nahra. Mě třeba nebaví single playerový hry. Ty, já to třeba kámo nechápu. Je třeba singleplayerový hry jsou za mě aktuálně jediný pořádný typ her. Jo, tady jsou nějaký dopisy milenců. Okej. Okay. A zmizíme. Nic. Žádná stačů, nic. Kdy paní Česnečková? Hele, tam, my už máme u ní všechno. Rebellion. Ne, jakože třeba fakt nechápu prostě důvod, proč jako byl tak strašně řešit tyhle hry, protože
Já jsem taky byl člověk, který třeba hrál jako hodně multiplayerové hry, prostě Blizzardí a tak, ale prostě jakoby po nějaký době už jsem fakt zjistil, že doslova jediný zajímavý gameplay, který jakoby reálně je, tak jsou prostě singleplayerové hry. A to ještě bych řekl, že indie singleplayerové hry. Jo, jakože je to pravda, že toto není indie hra, ale že ty rozdíly jsou jakoby hrozně vidět, no. No akorát, že já už úplně čistečku dokonce vím, kde bydlela snad, jo, takže... Demiguys tu je někde. Dole? Máme ho. Máme ho, skvělý. Mikina, let's go! Poggers! Lidi se kupují merch Poggers. Poggers. Největší Poggers chat. Kámo! Přesně, Checklout má hnusný merch, kdo by si ho kupoval, ty vole. Kámo, mi se prodalo takový Harry Potter triček, já jsem normálně fakt z toho překvapený, ty vole. Pardon? Were you calling to me? I was. I'm Marianne Moffat. Pleasure. At the moment, I'm having a great deal of trouble trying to find a particular Jericho. Tak, jak se to píšete. Ah, yes, the magical bird can disappear when it senses danger. Peculiar things, aren't they? Did you know that muggles call them dodos? Such a funny name. I'm worried about a large albino Dericol known as Gwynira. She's a local legend, so of course poachers are after her. If I had her, I'd treat her like a queen. And I could use her molted feathers as fashion accessories. Seems you're more concerned with the feathers than the bird. But she'd be safer with you than with poachers. Indeed. They'd pluck her feathers and likely kill her when they were through. I can't seem to rescue her, and I'm worried the Dericals don't trust me since I've been hanging about their den. Mm-hmm. I'll keep an eye out for a large white Dericol. Oh, thank you. Takže mám zachránit velkýho bílýho ptáka. Okay. And she'd be safe. One last thing. She seems to spend her days in hiding. I've only ever seen her at night. I do hope you're able to save her. Be prepared to chase her. Parec obe feather. Sometimes wonder if she actually enjoys the pursuit. Revelio. Nádherný. I suppose I should watch for Gwynira. A to ještě prozvěděj ty baráky, že tady jsem. Alohomora. Je to razí ten marriage, hele, mělo by to být maximálně o pár ještě dní později. Já to se s tím od Terezy a dám vědět. A není to o týden, je to o tři dny. A, pojď. Dá se ta babka chytit do té pražny a tě moc zatračit? Ano, ano. A dokonce ty můžeš otroky, teda zvířata, v této týře prodávat. Strašně hustá mechanika normálně, kámo. Já jsem doslova druhý stream strávil tím, že jsem prostě prodával zvířata, abych měl prachy na matro do baráku. To je kapitalismus, klasika, no. To je klasická hra pro děti, no. Aha. Incendio. On se plný gír, ach jo. Tak. Prostě je úžasný, že já ty vole i tak mám skoro všechny Merlin triály a prostě i tak mám pořád plný gír, ty jo. Osobně si myslím, že prostě možná fakt ten inventář měl být radši jako neomezený. Aby to prostě nebylo tak otravný tohleto, ale jako chápu, že museli asi nějak obhájit to, že prostě těch triálů v té hře je tolik, no. Já si říkám, jak to děláš, že jsi tak hubenej, to je kámo strašně jednoduchý, stačí celý život žrát sračky a pak najednou zjistíš, že jsi hubenej, no.
Akrát se z toho potom poměrně blbě jako dostává, no. Revelio. Revelio. Tamhle nějaký ohromný zámek vzadu, který jsem ještě pořád neviděl. Možná, že člověče, zítra to rašneme a doděláme hlavní příběh a prostě zkusíme se pak podívat na ty side activity, no, protože... Aha. Motýle. Moment. Tak motýle teda první, jo. Fajn. Pojďte, frajeři. Revelio. Počkej, mě chybí 4 questy do konce hry. Vážně? Ne, to je kravina, vola. Já doslova ještě člověče pořád nemám, jakoby reálně nemám nic, to jo, ne. No možná mi chybí 4 questy do konce té linky, no to je jasný, ale jakoby... Počkej, co? Fakt to jsou 4? Revelio. To musíme normálně nechce moc věřit. Další triko, let's go. Děkuji. Úžasní jste. Jak se nevěděl jsem ještě pořád nic. Teď mi tam tagněte, se to potom podívám. To mě zajímá. Revelio. Ty, kámo, nechce se mi kámo dneska jako rushovat ten main quest. To jsem vážně jako neměl úplně v plánu. Přesně, zítra bude film Stalker a finále. Ano. Revelio. Je to ty velký popínáky, jasně. Ne! Prtele, kurva, kunda, pleš. To hajzlu prostě už, ale fakt. Debilní inventář. Destroy, vole. Destroy, vole. Odkázím. Revelio. Ty věku udělal kamenka a píše mu potom největší hvězdy světa. Tak když to je v pořádku. Je potřeba podpořit ty vole lidi in need, že? Revelio. Jo, tady je to tak, koukám ještě jakoby patres, to chápu správně, jo? Takže tady? Wingardium Leviosa. Pojď. Bože. Akion. Občas ta fyzika prostě fakt nefunguje v této hře. Levituj ty kundo. No ale ne tady. Ježišmarja. Jak já mu tak strašně bojuju s těma krabicema prostě pořád, jo. No tady. Uf. Revelio. Jo, takže já jsem semka vylezla krátko tam na té bedně, jo, vážně. Ne! To prtele, to je taková mrtka skrtka tohle, pojď! Petře! Máš skočit na tu bednu. Ne dolů. It's not that hard. Kámo. A dost. Tak. Výborně. Pomalý průchod animace a jsme zde. Skvěle. Genius. Odcházím. Tak tady někde je stargazing? Jo. Výborně. Tak. Tu to nějak daleko tohle. 4 hvězdy tam a ten klaster to je, jo, skvělý. Ale čete, já už vím, s čím tuto hru budu porovnávat.
teďka mi to konečně napadlo. Už přesně vím, s čím tohoto hru budu porovnávat. Ghost of Tsushima. Úplně stejná hra. Úplně stejně jsem u toho dělal skoro platinku a bavilo mě to úplně stejně. A obě dvě tyhle ty hry mají horší příběh. Ne horší, ale hůř vyprávěný. Jo, to je úplně přesně nejlepší vlastně možná. Nejlepší vlastně možná variace, ty vole. Tak, bílej pták, jo. Výborně. Now I need to let Miss Moffat know. To tady byl vážně jako rychlej quest tohle. Arresto momentum. Čau, Lukáši. I'll look after you. Rebellion. Stalkerové budu zítra. Stalkerové budu zítra. Dneska jsme řešili transidentity a takový ty, jak to říct, jako řekněme, více kontroverzní věci. Everything's all right now. Co ty Moon Galfové? Hele, já je člověče naprosto upřímně nemůžu najít prostě, jo. Tak. Možná se takhle nechce hledat. Rowlingová se řešila. Je to člověče fakt takovýhle strašně zvláštní s tou Rowlingovou. Já jsem se prostě jakoby říkal, dobrý, tak ta ženská je prostě úplně blbá, ty vole. Jo? Prostě říká stračky, neuvěřuje si je. A pak zjistíš... Revelio. Jako, ano, je to pravda. A to jakoby není to rozhodně tak tragicky, jestli to všichni jako dělají, mi teda přijde, jo. Jako zase je to taková pravda, že já nemám, já neznám celou tu pravdu, no, takže... Je to pak taky dost těžký. What are you up to now? Jo, zpátky. Revelio. Jste plný ublíženců? No já mám člověče spíš jakoby obecně pocit, že lidi mají extrémně hodně problémů s tím, že někdo něco řekne. Jo, a ono je v pořádku vyhlásit lidi za to, že říkají sračky. Nicméně prostě pořád mi tak nějak přijde, že by se měli třeba trošku jakoby jinak řešit lidi, co něco říkají a pak to dělají, jo. Rozhodně tady nechci obhajovat Rowlingovou, je to kráva, ale prostě přijde mi, že to není taková kráva, jak zní lidi jako úplně, jak zní spousta lidí dělá teď. Jsem si zavinul. Zátelé, kdo tady v chatu to hraje s češkinou? Jaká ta čeština je? Je tady někdo, kdo už třeba na té češtině má, nevím, třeba 50 hodin? To je moc, třeba 20? Je to úplně v pohodě. Revelio. Byl tam vážně nějaký jakoby úplně brutální breakpoint toho, že to je fakt špatný? Někde? Skloňování. Jo. Skloňování beru, to může být problém, no. Já nemůžu kámo najít ty pointy? Kde jsou moje ancient magic pointy? Já chci svoji magii. Jsou v tom zámku? Jakože tamhle, přede mnou. Tady jo. Rebellion. To bych já asi viděl, ne? Počkej, ale já je fakt, kámo, já je fakt nevidím ani na tý... Počkej, takže to je ještě jako jiný zámek, jo? Your gears lost are full, výborně. Podívám se. Jo. Takže teda prostě ve zkratce, Rowlingová to dost možná za začátku nemyslela tak špatně, jak to vyznělo. Akorát, že prostě potom, co z ní začali lidi dělat totální píču, tak to prostě tak nějak, jakoby řekněme, začali lidi jakoby hrozně hltit, no. Revelio. Který hrad to sakra je, ty vole? Tamhle ten hrad, tam... Počkej, kde?
Prostě kámo, není možný snad tamhle? No, fuck it. Já se vrátím zpátky ty, Marian. A pojďme se podívat za paní Česnečkou, ano. To zní jako plán. Off on another adventure, are we? Největší problém Rowlingovi je to, že, že ten regionální fenomén možná nesnáší chlapy. Hele, budeme naprosto upřímní, jo. Každá ženská nesnáší chlapy. Každá. I ty. Akorát spousta z vás držíte hubu. Jakože, tam je to prostě zase o tom, jak to pojmeš a jakým způsobem to prostě jakoby dál s tím pracuješ, jo. Jako samozřejmě, že jakoby extrémismus je špatný. Vždycky. Teda, vždycky asi úplně ne, ale skoro vždycky, no. Funguje to obráceně. Já mám ženský rád třeba. Ženský jsou měkký, hezký, mají prsa, teda většinou. Chápeš, jak je prostě... Občas mají i dobrý názory. Umějí vařit. Teda, občas. Jako, chápeš, jo? Repairer. Tamhle? Jo, to je kámen k tomu, aha. Už to asi vidím. Já mám kámo skočit na tady tenhle ten... Počkej, to si děláš prdel. Moment. Jasně. Not so tricky after all, Merlin. Dohráno, dohrávám zítra. Děkuju, holky, děkuju. A ženská podle tebe chlapa nemůže být ráda? Ne, to já bych řekl, že určitě může. Akorát, že tam je důležitá jakoby říct jednu věc a to je to, že láska je primárně o kompromisech. Jože, to, že prostě máš někoho rád, tak znamená, že jsi schopný přijmout toho člověka i s jeho chybama. A tohle je to nejzásadnější, co se jakoby nějakým způsobem neřeší. Protože ona, realita je taková, že prostě podle mě třeba 80% vztahů jsou akorát kompromisy. A ústupky. A to je celý. Tak já mám extrémní hlad, musím dát svačinu. Má pravdu, jasně, že mám pravdu. Taky jsme s Mirkou spolu 8 let. That's incredible. Was it terribly difficult? Not too bad, if you know what you're doing. Don't be so humble about it. Well, may I have her now? Of course. Oh, you're too kind. She has such exquisite plumage. Oh, I shall make the finest attire from her feathers. And she'll have a good life too, of course. Co to má za jídlo? Hele, kámo, vůbec nám tušení. Jakože fakt se rozhodně takové nevím, co to je. Thank you so much for bringing me Gwynnaeva. I shall keep her safe and only use her feathers sparingly. Tak, já půjdu kámo prodat ty... Aha, mi tady koukám chybí nějaký trial, tak já jsem se rovnou portnu. To je jako blízko. Bude nějaká reakce na Ohio teďko. Na Ohio. Když mi kámo dáš tomu nějaký kontext, tak ti možná řeknu víc, ty vole. Revelio. Co se zase děje v Ohio, ty vole, zajímavý, jo? Could it be a Merlin trial? Jo, to jsou světluší. Dáme si. Lumos. Jedna. Ahoj, krávo.
Jo, takže nějaká přepravní společnost tam pojebala transfer a chemikálie prostě vypadly z toho transferu, jo, tak to je skvělý, no. Prostě Američani si řekli, že potřebují vlastní Černobyl. Chápu. Ach jo. Když říkáš titul roku, tak bereš tu hru jako 10 z 10, to se ještě musím rozmyslet. Já se zatím seriózně myslím, že tohle to je zatím za mě úplně v pohodě druhá nejlepší hra tohoto roku. Ale první, jakože první originální, takže uvidíme. No. Jako v rámci jako nějaký objektivity, tak se to docela špatně řeší jako v podobnýma jako žánrovýma hrama. No. První je která? První Dead Space. I když to není žádr pro mě, tak teda musím pořád říct, že Dead Space remake je fakt naprosto úžasný. A dost možná je to člověče i nejlepší remake všech dob a dost možná bych se nebál asi i říct, že je to lepší než lepší remake než Demon's Souls. A to je člověče možná trochu moc, ty vole. Revelio. Jsou ty světlušky, sakra? Ještě potřebuji jedny. Kámo, kde jsou ty světlušky? Jo, ne. Možná nahoře? Co by dali nahoře, vole? Jo, tady jsou, už je vidím. Preparo. Lumos. Je, souhlasím. Resident Evil 2 remake a Demon's Souls a Dead Space remake jsou přikno, tak se to, jak se to má dělat, no. Jak ještě letos vycházejí hry, které jsou jakoby perfektní? Last of Us 1 vychází za pár dní, že jo? Rebellion. Na PC. Přemýšlím. Jo, vychází remake Resident Evil 4, to je pravda, no, to je dost důležitý. A u zbytku záleží. Incendio. Ještě cvičíš, kámo, prosím tě, proč bych s tím přestával? Vypadám kam jako nějaký plesnivý kvitter, vole. Ale ne, jakoby fakt vás jsem chudí jako hrozně moc s tímhletím, jo. Tak. Does it get any more cozy than Hogsmeade? Ty tam mi čekají ruce, ty vole. Vůbec nemluvte. It is wonderful to see you back here. Tak ne, kde jsi? Oh, perhaps today you have something you'd like Penny to sell for you? No tak já teďko žádný pořádný progres nemám. Já mám váhu pořád stejnou, prostě postupně nabírám a teď se to prostě zaseklo. No a co s tím jakoby já udělám nic, no. To je fakt, že to je nějaká, jakoby nějaká cesta, kam se tady ty prachy narvat, si vole, protože... Co to je za obchodníka? Tohle to je ten exkluzivní shop. A on dává dokonce i víc peněz za všechno. Tak, já se budu identifikovat věci a potom asi udělat jako nějaký další quest konečně. Let's go. Things you've made marvelous improvements here. Jo, a kamo, oni jsou vážně všechny ty věci lepší, co já teďko mám, jo. To musíme normálně chce věřit. Wow, ty vole. Really?
To je silnější Crucio, ty vole. To je zase ta maska, jo. Mhm. Šala a to je všechno, jo. Jo, nádhera. Tak, tak bych se koval, že bych se možná mohl tady vybrat už nějaký hezčí koště třeba, ty vole, co tu mám. No je to tak, já mám, vypadá všechny hrozně, jako. To ohnivý koště je nejlepší. Co nechám. Tak jo. Takže. In the Shadow of the Relic. Dámy a pánové, Avada Kedavra. It's time. Jste připraveni? Prosím, ultimátní pogrz do chatu a jdeme na to. Pome. No. Jenom 7 streamů to trvalo. Mysterious and a bit unsettling. What to do? Čau, chlapi. Sebastian has gone too far. You saw what lies in the catacomb. I cannot stay here. Wait, Anne, please. Ominous. He was willing to put the whole hamlet and himself in danger on the chance that some old relic could help to heal me. I'm sorry, Ominous. Make sure he's all right, will you? I'm glad you're here. I received your owl. Where's Sebastian? Inside the catacomb. Frankly, I was surprised you weren't with him. Ominous, I... Stop. You swore you wouldn't let Sebastian take this one step further. Yet here we are. To udělal on, ne já. He won't listen to reason. Někdo moje chyba. Stopped him before. Sebastian's in real trouble now. I'm going back into the catacomb to find him. Anne's right. He and the entire hamlet are in danger. The place is crawling with Inferi. Inferi? What are you talking about? You'll see. We need to hurry. Sebastian must not be in his right mind. On je slepej, ano. Takže teď se vracíme zpátky do týhletý kopky, kde jsme vlastně původně potkali. Tady jsme měli řešili Imperia, že jo? No, tak prostě běžme dál. Where was Sebastian when you and Anne found him? Just ahead, in the great room. Bombarda! Incendio! The top ringo! Arresto momentum. Crucial. Bombarda! Defender! Leviosa! Descender! Leviosa! Volai! To kde sakra je, ty vole, ještě? Tak, okej. Okay. Toto vypadá sakra jako ta zemový dungeon, ty bláho. Jako vlastně to je kompletní závěr, ty předchozí dělový linky, že jo? So worried about Sebastian, I didn't even realize. Anne's gone to get Solomon. When she first saw the Inferi,
She thought Sebastian was being attacked. But then he showed her the relic and said he'd learned how to use it. The carvings on the relic were in theory, and Sebastian somehow created them. Not exactly. He's controlling them. This is powerful dark magic. Creating in theory is incredibly difficult, but controlling them... As Anne and I frantically barricaded the Inferi to keep them from escaping, Sebastian kept mumbling about healing Anne. When Anne said she couldn't stay here, I didn't realize what she meant. Solomon threatened to go to the headmaster if he heard of Sebastian dealing with dark magic. I need to get to Hogwarts. I must get to Professor Black first. Twist the story a bit, make him think it's a family fight. I'll be back as soon as I can. See if you can talk some sense into Sebastian. Yes, ma'am. Určitě kámo, problém s týpkem, který aktuálně je posedlej temnou magií a ovládá armádu zombies. Revelio. Úplně v pohodě kámo, ty vole. Jakože nebude problém. Prdele. Tohle je tak v hajzlu. Která to je cesta? Jo, asi koukám kterákoliv, že jo. How many inferi are there? Ty vole, oni mě kámo mají se takhle do... Kámo, a dost vole, chill. Já se má nemůžu hejbat si okolo něm. Dobrý, já jsem se kámo si na něj nejset, tady to prostě pán na konferingu asi no. Prostě potřebujeme kámo tady víc ohnivých spelů, že jo. Ten kombat je strašně dobrý, hele ten kombat je fakt úžasný. Já už aktuálně dokonce mám dost možná, mám možná i názor, že už teďko to je i lepší kombat než v Horizonu. Rebellion. A to je teda podle mě fakt co kurva říct, jako no. Jako ta hra skutečně je, a tamhle je Sebastian. Přeháníš? No. Do I? Se nechci dám ne, jako Ragnarok, ne, to Ragnarok má neuvěřitelný kombat. To je zase jako rozdíl, no. Tak naše oblíbené kostry, teďko se to všechno určitě zase nepojebe, ty vole. Vážně. Chlapi. Výborně. Prostě doslova jsou mrtví a pořádně serou. Sebastian. Ty vole. Isn't this incredible? Sebastian, I told you, the relic is the answer. I've been trying to reverse the dark magic that injured Anne, but this will allow me to control it. Just as I can control the Inferi. Control? I had to fight the Inferi all the way. What have the two of you done? Accio Relic! The Relic! Holy shit. Počkej, to si děláš prdel. To ne, kámo. Oh.
Tak, jeden Nyferus. Tak, výborně. Začíme se jako pořád spavnujou, are you serious? Já jsem dostal stun a hit a já jsem nebyl schopný se vylečit v ten moment. Ty píče, tak tady musí toto normálně. Isn't this incredible? Sebastian. No. Easy one, eh? Já ti věřil, ano, tak já jsem si taky věřil, akorát jsem prostě dostal stun, no. To je těžký. Vyrašujeme teďko. Fáze. Píčo, tohle je fakt fight jako blázen, jo. Za holy shit, jako. Kde je? Tamhle? Jo. Jasně. Ne! To pytle. Jedna chyba, ty vole. Tamhle. Znova, jo? Kámo, to ne! Krusia. Pač. Dopadla kamo ten glas, jsi má opravdu tebe takovej range.
Hotovo? Ty vole, kámo, holy shit. She cannot be healed, Sebastian. You must stop. Úžasný fight, úžasný fight. I won't let her suffer. Avada Kedavra! Ono vážně zabal tím. Ty vole. What have you done? I must get out of here. I can't let him leave. Tak jak takhle ta válenka skončí. Sebastian, wait. Chet je smutný, chápu, taky jsem smutný, chet. Velmi sadrý moment, to rozhodně no. Stop, Sebastian. Hold on. On zabil svýho otce. No, otce. On to byl strýc spíš. A to je asi jako jedno teďko. No. Toto táčeče byla chyba, která se nepromíní, no. What is it? Why wouldn't you stop? I was calling after you. Anne won't survive this. She's withering away, inside and out. Solomon's never been there for us, not really. He gave up on Anne. I'll never give up on her. You saw him, didn't you? He was going to ruin her life. He attacked us. I had to use the killing curse. You know I did. If I hadn't known how to cast it. Sorry, sir. He did attack us. You had no choice. It was brave, Sebastian. You clearly care more about Anne than your uncle ever did. I knew you'd understand. I did do the right thing. You did. Ty vole. I would have done the same. If I knew how. I could teach you. Okay, ty kráso. Yes, please. No time like the present. The killing curse won't be easy to master. As with all unforgivables, you have to mean it. Ty bláho. Hold your wand steady. Focus. The incantation is Avada Kedavra. Avada Kedavra. Your intention must be clear. Konečně. Takže vy to můžete takhle jednoduše skipnout tohle. I need to find Ominous. Sebastian. Please, I'm not myself right now. Let's meet later at the Undercroft. All right? Takže prakticky vždycky. Ty tak teď už to chápu, že tolik lidí to na ten spell vůbec jako nemá třeba.
Rozumím. Víte, vážně je strašná škoda, že v této hře není žádný pořádný dopad toho, že to prostě použijete. Když zabijete enemáka s Avadou Kedavrou, tak zabijete všechny prokletý enemáky. No, jo, takhle rozumím. No, tak proč ne? Já jsem teda pojďal se na nějaký cíl, že bychom to rovnou testovali. Genky, děkuju. Revelio. Já zrovna jednou chci najít nějaký kemp. Jo, tady jsou. Enjoy suffering, do you? Tak, ahoj chlapi. Tak, a zkusíme se toho, kdybyste toho konfrenga, jo. Aha. Kámo. Dobrý, no. Tak to je... Takže vlastně jediný, okolo čeho je to balance, tak je to, že má ta strašně dlouhý cooldown tohleto, jo? Zkusíme to schválně. Ty vám teď čeč... A vám to vážně jakoby trvá strašně dlouho tohle. Ty, tak to má vážně, ale nekonečný cooldown tohle teda. Dává to i káčko i trollům dává, no. Že teďka už to večer možná chápu, že to nakonec je docela balans právě přesně kvůli tomuhle, tyjo. Jo. Takže vážně to je spíš takovej prostě spell, který máte někde jako v backu, prostě připravený. A použije toho prostě jednou za tu celou rotaci. Víte někdo, jak to má dlouhý ten cooldown přesně? Jako podle mě to je tak třeba 2 minuty, ne? To musí být strašně dlouho, tyhle, 20 vteřin. Jo, to je to člověk fakt docela vybalancovali tím pádem, no. Tak. Můžu já jako dokončit ten quest, Sebastiane, nemůžu. No, tak já půjdu tady za Poppy rovnou. Která je, koukám, hnedka vedle mě dokonce. A já to vám nejdřív sem. A vyrazíme. Jo, takže on to je takovej druhý Ancient Magic Attack, který prostě má IK potenciál, rozumím. Máš zaplit arty, ano. Ano, jsem připraven přijmout tvoje peníze. Moje tělo je připraveno, můj četrdy. Pojď mě, kámo. A jestli to je 50 korun, tak ty vole, jako jo, prostě. Jakože, nafel to tam, brácho. Nebo ženo, nebo to je jedno. Revelio. Jo, tady jsou tyhle ty frajeři, a já to asi nechám bejt. Mám zítra dost. Tak, motýla jsem našel, pojďte. Už vás vidím. Nahoru. Okay. Já to chápu, no. Ten build byl si dělaný tak, že ty teda uděláš Imperio, potom dáš Crucio a potom dáš Avadu a zabiješ 3 cíle. Hele, zkusíme to teďko teda schválně. Zkusíme to teďko, jo. Hele. Teď uděláme jako rychlej test. Balance Dark Magie, jo, hele. Jedna? Ty krávo, děláš si píču ze mě! Viděli jste to? Do to prdele, tak to je build, tak svigete na tohleto, ale aha. Okej. Okay. Ježišmarja. Incendio.
Imperial. Glacier. I didn't quite finish. Bombarder. Defender. Mm-hmm. Levioso. Descender. Tam prostě je ta problém je vážně v tom, že ten cooldown prostě to má strašný, jakože fakt strašný, no. Je tamhle ten týpek, já jsem to zapomněl. Počkej, ale víte, co je vtipný, já mám kámo vlastně i Flipendo jako kurz. Revelio. Takže vy to prostě ty vole obejdete, rozdáte prokletí a pak je zabijete jednou ranou všechny. Ty kámo, to je tak OP sračka tohleto ale. Jako zase je teda pravda to, že to fakt potřebuje prior setup, no. Že toto je prostě ty vole třeba jakoby kouzlo, nebo spíš obecně jako setup, který neuděláš jen tak, pokud to nejedeš fakt přímo, no. Rebellion. A je to ta pravda, že třeba jakoby na single target enemáky to je docela špatný tohle. Pokud to tam můžeme říkat špatný to, že to nezabije hned, no. Tady je kámo nějaká ohromná cesta, kterou jsem úplně skipnul, jak je to možný? Jo, zabij 3 enemáky z Abadakidavra. Dokonce to má jako achievement, jo. No ty krávo. Kámo, to je build tohle. No. Děti, měli byste jakoby být hodný a nepoužívat tamnou magii. A potom tady ty vole Sigma Gigachet prostě kedavra, tři mrtví, kámo. Prostě jako nezájem, vole. Takže teď už vlastně jedna jediná challenge v této hře, tak bude pravděpodobně akorát budou ty Dark Art Areny. A pak finále. No. Tak prostě tam být nemusí? Ne, tak já, nemusí tam být, ale tak je to další kurz efekt, který můžeš použít, no. No. Kde tak Ivan, tak Ivan je tam, vzadu, někde. Ale Valíre, děkuju. Takový chábru gifterů, to je a gifterek, ty vole. Jako tam musím říct, že ženy, které giftují k sobě, jsou fakt docela sexy, jako jo. To je prostě asi jako ženská, která umí vařit, no. To je taková ta vlastnost, která prostě jako je... velmi ceněná, no. Může ta kostka spadnout dolů, děkuju. Jo. Tak. Ty vole, what? Je to single player, je, no, naštěstí. Jako kámo, věc, že by se nechtěl, že by se kámo nechtěl prostě hrát na tom multi, když to bude celý o tom, kdo první zakástí první kurz prostě. Nice of you to stop by.